dnešnímu rozhovoru jsme si pozvali Kláru Rosenbaumovou. Kláro, o tobě občas diváci tvrdí, že nevíš, jak ty koše dáváš. Je to možné? Je to možné a důkazem tomu byl jeden dnešní kos, že jsem vůbec nevěděla, že jsem ho dala. Nevím, jak jsem to tam hodila, ale spadnul a bylo to dobře teda. Hráli jste úžasně, vyhráli jste téměř o 30 bodů. Čekali jste, že utkání dopadne tímto výsledkem? Tak rozhodně jsme nečekali, že to dopadne o tolik a myslím si, že od druhého poločasu už to trošku vzdali. A stejná otázka jako pro sestry Andělovi. Myslíš, že pro vás byla výhoda, že jste byli v plném zápasovém tempu po čtvrtfinále, které jste hráli na 5 utkání a Nymburk stál a dlouho odpočíval, když jednoznačně porazil IMOS Brno 3-0? Já si myslím, že pro nás byla velká škola podkošové hráčky ze Slavie, takže jsme byli připraveni vlastně na tyto podkošové hráčky. Je pravda, že s Maxine Roll jste si poradili, která je nejvyšší hráčkou, velmi slušně a nepustili jste ji příliš ani do hry. No tak dala nám tam pár jednoduchých košů, ale připravovali jsme se hlavně na ní a myslím, že se s ní Šouša dobře poprala. Co nymburské rozehravačky Darča Mišurová s Veronikou Bortelovou? Tak na Darču i na Bortelku jsme se připravovali. Darču známe, protože tady hrála. Takže jsme měli jasné úkoly, co nám nesmí dělat a hlavně ubránit jí v trojkových pozicích. Ať se daří i v Nymburce a 14. dubna se těšíme na třetí utkání v Hradci. My se taky těšíme, děkuju.